A dneska si zase někoho novýho pozdravíme. Ahoj, já jsem za kamerou. A kdo to dneska bude? Z našeho Instagramu Kačenka vybrala človíčka a to sice... To bude Nela Potřítko Dreamy Potřítko Bája. OK, ukaž to. Tady. Ahoj, pozdravíte mě ve videu a mám vás moc ráda. A pozdravte i za mě, prosím, holčičky. Kačenka je moc šikovná a Tereska taky. S pozdravem Nela. Taky tě pozdravujeme, Nelo! Ahoj, čusí, pala a jdeme na to! Ahoj přátelé, já vás zdravím, já vás vítám. Táta a Kátka budila s Tereskou do školky a Kačenka je ve škole, samozřejmě to jsem vypravila. Anička je pochopitelně doma, ta má úplně, teďka jsem taková otírala nosík, spinka, to je zelený nudle. Takže jsem zvědavá, co nám řekne doktor, ale právě jsem koukala na internet, že budeme se tomu doktoru až odpoledne, protože on má dopoledne praxi úplně v jiném městě a to je fakt daleko odsaď, tam teďka nepojedeme. Tak bychom jeli až odpoledne, protože Kačka má stejně doučko, tak bychom to vzali s tím doučkem. Ona má vlastně doučko hodinu a půl, tak během tohoto času bychom zašli k tomu doktoru. Já tam musím teďka ještě zavolat, abych ji objednala a... Tak no, jinak jsem i zrušila kytaru dneska, nepůjdu ani na tu kytaru. Ano a co jsem ještě chtěla říct, já teďka ustelu postel. Ano a samozřejmě dopoledne budu stříhat, uvidím, jak teda Aně bude. Protože nemám se stříhaný ten včerejší vlog. Naštěstí teda Ana nemá horečku. Ona jako teplotu možná jako zvýšenou má, to jako neříkám. Ale horečku zatím nemá, no. Tak mě to tak přátelé mrzí, jako protože zítra vlastně, jak říkám, ta besídka a pozítří ta nadílka vánoční ve školce. Ano, takže to mě tak mrzí, tak doufám, že se to teda ještě povede. A bude to v pořádku, no. Potřebujeme hlavně ty kapičky nebo mastičku, nějakou flamikalinovou do očí. Jako čenko má dokonce ustláno, wow, se divím. Já ještě ustřelu teda u té Anny. Mám tady taky nějakou vyrážku pod nosem. A půjdu teda tátovi pomalinku udělat snídaní. My dneska budeme Teresku vyzrávat ve 14.30, protože od 15.30 má Kačka to doučování. A já teda ustelu a nejdřív ještě zvolám tomu doktoru, objednala se s tou Anou. A přihlásím se pak, až se bude něco dít. Úplně. To jedno úplně. Oh, jo. Přátelá Káru vezme táta. A já když vidím ty její oči, ona obě dvě oči má úplně zalepené, to se za chvilku zbudí a nebude moc otevřít oči. Tak já zajdu tady k nám do lékárny a koupím aspoň nějakou borovou vodu nebo něco. Protože to jako, to je špatné. Uvidím, co mi prodá bez receptu. Tak přátelé, koupila jsem teda kapičky. Stály asi
580 nebo 570, tak se to jmenuje, když to vidíte. Říkala teda, že to mám vykapat, že nejdřív si mám umýt vlažnou nebo teplou vodou ty oči. A pak mám teda vykapat, ale že to teda stejně nepomůže, že musíme teda doktoru, když má teda ten zánět silnější už. Takže tak. Dobrý. Ano. Už jí to učila? Ukaž mi očička, ještě ne, to nevadí, je dobrý. No, vidíte, to má to úplně zalepený. Jsem přišla vodu a vykapeme. Takže přátelé, tak jsme to prokapali ty oči, vykapali jsme nos, no, už je to lepší. Ale jak říkáme, musíme teda doktoru, půjdeme odpoledne až. S těma kapkama vydržíme do toho odpoledne a uvidíme, no, co řekl doktor, no. Teplotu nemá. Ale dáme i tak teďka i buflon, aby se trošku sklidnila. Já už jsem jedla večer. Ona taky tam teďka dalších 3,75 a vidím, to mě zajímalo, to je, co mi tak svědně, jaký liši jsem mi tady udělal. Takže 3,75. Tak medicínku? Na medicínku? Super, ty spolkni to a já ti jdu napít. No. Super to děláš. Je to pínová. Kde je špinavá tady, že? Tady. Tam je to špinavé. Přátelé, aby toho nebylo málo, tak nám se rozbily pojistky v domě, takže nám nesvítí část domů. Tady kuchyň zrovna, tak jsme tady provizorně natáhli kabel takhle pro dušku. Ano. Obývák třeba, stromeček třeba jde, vidíte to, jo? Ale zásuvky televizi myslím, že taky nepůjde, světlo nejde. Jak je to tady rozvedený všelijak prostě. Jakože tak, jako my to musíme udělat nějakému schopnému elektrikářovi. Nechat udělat. No, tady kuchyně nejde nic teda. Takže takhle aspoň, že ledničku, a je ta malá, tak tam nevím, kdy má zásuvku. Jestli je napojen nějaký okruh těch zásuvek, vůbec nevím, mami, nebo zatím asi možná. Mami, no. To taky nejde. Nejde, no, no, nejde nic. Takže tak, jo. Takže jsem aspoň provizorně zprovoznila tu velkou ledničku a mikrovlnka jde. Ano. A už táta teda volal elektrikářům dvou, tak ten druhej teda řekl, jako, že přijede dneska mezi 12. a 2. Takže tak. Takže já budu muset jet teda na tu doučko sama, protože táta tady bude s ním muset dejt. Vyřešit toho doktora s tou naší Ančou. Takže tak, přátelé, jako to, co na to říkáte, nesmůla teda. No, a to ještě musíme odmést teďka ty odpadky, protože tady máme strašně odpadků. Venku něco, tady vevnitř, ty papíry. Vidíte to z té postele, já jsem to takhle teda připravila už. Tady mám kartony. A tady mám iglity. Ano. Ano, tak. Teď ta bunda, to je nádherná, že ta kačky. To jsem si včera zkoušela, mi tak sluší. Jsem si říkala, že bych si ji nenechala. To nejde, že? A tak, je krásná. Dobrý, já se jdu najíst, aspoň budu teda stříhat potom, abych aspoň stihla udělat ten vlog, než půjdu s holkama na to doučko a k tomu lékaři. Tak přátelé, už je 12 hodin, ano. Já jsem okrát dodělala pro vás videjko, ano, ze včerejška. Teďka ho budu za chvilku publikovat, ještě to musíme zkontrolovat. A jak vidíte, Aničce je lepší. Ty očička má teda mnohem lepší. Už ještě nevidíš? No, no, vidím, mám to říct. Ano, my jsme to teďka před chvilkou ještě státu jednou vykapali. A jinak, přátelé, je to naše elektrika. Ano, my jsme tady volali všechno možný. Takovou tu pohotovost. A všechny možný elektrikáře tady v okolí, nikdo nemůže dneska přijet. Jeden řekl teda, že přijede mezi tou 12. a 2. ale pak volal znova, že nestíhá, že je v Regensburgu a že to nestihne. No. Tak táta volal ještě nějakým známým tady, co máme. Ano. Ale zatím se nikomu nedovolal, všichni jsou pryč, nedostupní a tak, ano, nebo nemůžou teďka. Takže tak, přátelé. A jinak táta teda se na to koukal právě, v jednu chvilku to znova nahodil, ano. Ale hned to zase vypadlo. Ano, my jsou nějaký, podle mě asi, já nevím, jestli nějaká slabá je ta pojistka, nebo jaký ten jistič, jak to nevím. A to ten píntala, to se neviděla. Ano, jsem neviděla, viď? Jsi měla úplně slepý. No, máš červený očička, Ford, vidíš to? Aha. To pan doktor ti dá tu medicínku, viď? Dá ti tu mastičku nebo ty kapičky. Ne.
Mle boje, prosím tě. Ano, takže se uvidíme teda přátelé za chvilku. My si tady teďka takhle stavíme, viď? S Aničkou. Máme stavět? Tu postavila Anička sama toto, viď? No. Úplně. A ještě to není hotový. Ještě to není hotový, teďka to doděláme, jo? Dobře. Tak, přátelé, jsme na cestě na doučování. Nějak nestíháme kvůli té elektrice, furt tady obvoláváme všechny možné elektrikáře. Nemůžeme pořád nikoho sehnat. Ano. Jsme tak předběžně domluvení, ale není žádná jistota. Takže tak, to je takhle před svátkama se vám něco vyjde. Nejhorší, co může být, jo. Buď televize, viď? To bude taky jedny Vánoce, teďka ta elektrika, ten jistič. Jo, takže tak. Ano, a potom teda, přátelé, teďka odvezeme tu kačku, už jsme tady skoro. A potom teda jedeme tomu doktoru s Aničkou pro ty kapky oční, ano. Dneska nám nefunguje ani sporák, takže si půjdeme koupit jídlo po tom doučování. A měla jsem dneska upec, a protože mi nedá ani trouba, tak musím koupit. Ty muffiny jsem chtěla upec, 12 muffinů jsem slíbila, tak je aspoň koupím, no, tak co mám dělat, no. Přátelé, tak si to představte, jsme akorát u lékaře dětskýho. A ono je zavřeno, má urlaub už od 19.12. Takže jako, a má tady napsáno, že musíme jedně do Passau. Když se důležitého potřebujete, no tak to jako nevím, no. Do Passau. Co? Takže tak, nejhorší je, že má dovolenou i ten náš praktický lékař, jako u nás přímo. Já nevím, co udělám. Takže jdeme, no tam ne, jdeme se tatínkem, zeptáme se ho, co a jak uděláme. No taky ty jedny a ty musíš dělat ty druhý, co? Jsme tady před čínskou restaurací Hongkong, ano. Jdeme si pro večeři. Protože nám vlastně nejde ta trouba, ani sporák, nic nefunguje kvůli té elektrice. Tak tak. Ano, s Kačenkou už se můžeme tady. Už jsme nakoupili i ty muffiny, protože vlastně nemůžu ani upéct na, tu, na ten Weihnachtsfeier. Tak jsem koupila i ty muffiny a tak. A jinak přátelé, Weihnachtsfeier Kačenky už je zítra. Teresky už je to taky zítra, pozdější je to Aničky. Jsme to trošku popletli s Kačenkou, že? Včera. Takže tak. Se uvidíme doma. Ah, jsem byla hotová. Tak přátelé, máme jídlo doma tady. Já mám rozdíl, těmi jste to viděli ještě. Tak. A jdeme. Přátelé, jsme doma, já konečně. Jdeme se najíst, tady to má, protože tady nevím, že to stále trkáš. Tatínek přinesl ty lístečky pro štěstí, vy, ty máš taky, že? Ano, jdeme se najíst a přihlásíme se potom u adventního kalendáře, my jsme úplně fakty, tak. Tak, hotovo, pověď, já umím hlavit. Jdeme všichni do svých pokojů, protože tady jako obývák a kuchyně ponurý místo. A jdu jíst. Vy věříte pravdu nebo co? Ale jdeme otevřít adventní kalendář. Požijete spínkat už za chviličku. No? A jojo, já potešu talíře a jdu stříhat ještě. Ne, já to papa. Ještě papa, je to dobrý, viď? No. Takže jinak přátelé, to jsem vám ani neřekla, my jak jsme vlastně byli ve městě u toho doktora, tak nakonec ten doktor vlastně měl dovolenou, to víte. Tak jsme teda šli k očnímu, protože to by samozřejmě taky oční, tak jsme šli k očnímu, ano. A ta paní doktorka na tom očním teda se na to podívala, řekla, že to je teda ten zánět, že musí týden užívat ty kapky nějaký antibiotikový, který jsem teda vyzerla v lékárně na to konto potom, a že teda musí přijít teda potom týdnu teda na kontrolu. Tak jsme si tam rovnou zamluvili teda ten termín na tu kontrolu toho 3. ledna, jdeme tam na tu kontrolu, ano. Takže tak. Takže všechno v pořádku. Já jsem si ještě ptala, jestli teda může chodit do té školky, že má ten Weihnachtsfeier taky pozejtří a ten Bescherung. A ona teda řekla, že v tomto případě, že ano. Takže Anička zítra může do školky zamáví, viď? Ano. A my zítra máme teda Weihnachtsfeier, vánoční besídku teda ve škole u Teresky. Ano, s tátou od 9 hodin. Ano. Nakonec jsem koupila vlastně ty muffiny. To upadlo.
pravelní šňůra padla, viď? Muffiny jsem nakonec koupila v tom Lidlu, přímo od Nutelly. Koupila jsem teda jenom 5 jich. Po 2, takže 10 těch muffinů jsme koupili. Ty vememe zítra teda s sebou do té školy, ano. A tak. Jinak přátelé, kvůli tomu rozbitému jističi, jak nám jde dole ta elektřina, tak by měl přijít snad elektrikář zítra někdy ráno během dopoledne. Honza to nějak zařídil někoho. Ten náš, ten, s ním se nějak nemůžeme spojit, ano. Buď volá on nám, my nemáme signál, nebo zase my jemu, on je nedostupný a tak. Takže tak, uvidíme, jestli to klapne, doufám, že jo. A teďka vám chceme s Tereskou ukázat věcičky z adventního kalendáře, protože 2 dny po sobě jsme neukázali, viď, co jsme vyrobili. Tak Terezičko, můžeš. Tereska má totiž tady už horní šuplík plný výrobků z adventního kalendáře. Ano. A to jsou včerejší, vej, ty sobíci nebo čertíci. A ty to stažují, a ty to ještě rozumíš. A převčerejší. Bota? Bota, ano, Nikolaus. A pak bota. Včera a včera bylo tohle. A včera, podívejte, takovýhle krásný čertíci 2. A my už dokonce máme ten koník a koukejte jakože z těch kolíků z kolíků. A to je z kolíku, no. Tady z kolíku, tady taky z kolíku. Tady byla takhle ten koníček, ano, a tam to byly teda čerti. A dneska samozřejmě budeme vyrábět další výrobek, ano, z adventního kalendáře. To bude taková víla, vej, taková panenka. Terezička si připraví 20. To je 19, tady 20. A zatím Anička najde taky 20. Tady je 20. A ještě rovnou můžeš dělat ty rácku, protože to se taky ještě asi nevyndala, ne včera? Ne. No, tak můžeš rovnou. Pa, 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 pa. Ano, takže 19. 18 už si vyndala, no, 19. Tady byl. O, to je anděl. Uá, a jsme na modelíná. A 20. tady. No, a já jsem taky anděla. Ty budeš taky anděla. Aha. A tady máme žlutou a k tomu... My to budeme jí lámit! Happy tu! Hvězičku! Super! No tak se do toho pust, jo? Hele, a už jenom 4 dny. A ještě 3 večer. Dejte na to, takhle to máš vyrobit, jo? Ten preclík. A Tereska jde na to a rozbaluje... 20. Já budu mít bílou. Tak koukej tam. Koukáme. Ano, chlupatej drátek. Ať to nedáš na zem. Kulečku. A to je ten květinový papírek, ten ubrousek. Opatrně ho rozbal. A já dojdu pro knížku, jo? V nás je u kačky. A přátelé, takhle bude ta panenka nakonec vypadat. To je ona, zavěšená. Ano. Takhle oblečete do toho ubrousku květinového. To je taky docela snadný. Ten květinový ubrousek máme trošku jiný. Oni mají žlutý, my máme takový modrý. No to nevadí, ano. Tohle to je ten drátek bílej, ano. A samozřejmě korálek. A jdeme na to. Takže přátelé, mám hotovo. Balerína, panenka. A kde je to za ty šaty? Za tu hlavičku sírem. Ona by to chtěla dát ještě na nějakou nitku, protože já jsem tu Saturnu použila celou na obmotání těch šatů. Ano. A teďka mi rozbil ten zbytek jako na ten přívěšek. Ano. A chtěla jsem jít dvojitou, abych si mohla udělat uzlík, aby se o to nepíchli. To bylo zase nebezpečné, to je tam tak bez, to je jedno. Moji to tady právě mají takhle vyvedení od toho pasu. Ukaž. Dáme ji teďka sem. Krásně. To pás věcí. A zítra budeme dělat tady stromeček. Tannenbaum, takže se budeme těšit na zítra. Ahoj! Ahoj! Pojď. Tady je bordel. No hlavně, že už je Aničce lepší. No, teď. A už se těšíme zítra na Vajnoc Fire Teresky. Pojď. Ahoj!